Vypusťte šakala. Tak zněl název dětského běžeckého závodu, který se uskutečnil v neděli 24. dubna v Centrálním parku Kbely. Byl to vůbec první závod atletického oddílu Šakal, který funguje při základní škole Praha Kbely. Ta myšlenka v nás hlodala už od začátku, kdy jsme ten oddíl dávali dohromady, poměřit výkony našich dětí s výkonama příchozích všech dětí z ostatních atletických oddílů i široké veřejnosti. Chtěli jsme ukázat, že dokážeme dát dohromady takovouhle akci. Před žádným sportovním výkonem by neměla chybět pořádná rozcvička. Pak už se všichni přesunuli na start. Pro děti byly v Centrálním parku připravené tratě různé délky podle jejich věku. Přihlásit se mohl kdokoliv. Akce by se neuskutečnila bez dobrovolníků z Šakala, což jsou především rodiče dětí. Nemohla by být bez pomoci nebo od spolupráce s ostatníma trenérama a funkcionářema toho našeho malého spolku, jmenovitě Bětka, Michal, Dominika, Daniela, Alice, Jirka, ten vytisknul všechno. Dneska jsme to začali balit v 5:30 ráno s Otou, s Pavlem a ještě s Hankou, s tě všem velký dík. Když jsme zavírali prezentaci nebo online registraci, tak jsme měli necelých 170 dětí, něco se přihlásilo ještě tady, takže to potom vyhodnotíme. Počítáme, že kolem 200 dětí tady dneska nám proběhne ty naše malé okruhy. Víc informací o závodě a dalších činnostech atletického klubu Šakal najdete na webu www.sakalkbely.cz.